Tak pojď, půjdeme. Nebo jsem zdrhlo jiný zvíře. Poslední věc. Počkej, ti přece přivázat. To mini. Tam je, no, tam je hrob. Jdeme dál zase, no. Šlejeme. Jdeme dál, no, jdeme zase na jiný zvířátko se podívat. Tak, pojďte se. Tak, Ondro, já nevím, neptejte se nás. Nechci otevřít lámu. Tam je autobus.